jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost a pokoje od Boha našeho Otce i od Pána Ježíše Krista, ať je s vámi se všemi. Sestry a bratři Kristu, milé děti, vítám vás dnes o květné neděli v našem chrámu svatého Hořice. Ve všech chrámech se dnes slaví událost, kterou nám zaznamenali evangelisté. Připomínáme si slavný vjezd Ježíšů do Jeruzaléma. A vstupujeme touto květnou nedělí do svatého týdne, abychom prožili znovu to úžasné, co pro nás Ježíš vykonal, a abychom se otevřeli Božím milostem a darům, které nám On získal. Celý postní čas jsme se připravovali na tyto svátky, které jsou před námi. Kéž ta dnešní neděle, květná neděle, je pro nás tím požehnaným vstupem do tohoto svatého týdne a průvodem s radolestmi. Přece nechceme jen vzpomínat na ty události, které se staly, ale především chceme vyznat, že Ježíš Kristus je náš vykupitel a Pán. Chceme mu jít vstříc celým svým životem a radostně volat požehnaný ten, který přichází ve jménu Hospodinově. Modleme se. Požehnej Bože tyto radolesti a požehnej také nás. Ať s radostí jdeme za svým Kristem králem a jednou, ať s ním vstoupíme do věčného Jeruzaléma, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Pán s vámi, slova svatého Evangelia podle Matouše. Když se Ježíš a jeho učedníci přiblížili k Jeruzalému a přišli k Betfage u Olivové hory, poslal dva učedníky napřed a řekl jim: jděte do té vesnice, která je před vámi, a hned naleznete přivázanou oslici a s ní oslátko. Odvažte je a přiveďte ke mně. A kdyby vám někdo něco namítal, řekněte: Pán je potřebuje, a hned je pošle na zpátek. To se stalo, aby se splnilo, co bylo řečeno ústy proroka. Řekněte sionské dceři: hle, tvůj král k tobě přichází pokorný, sedí na oslu, na oslátku, mláděti jsou vara. Učedníci šli a udělali, jak jim to Ježíš nařídil. Přivedli oslici a oslátku. Prostřeli na oslátku své pláště a on se na pláště usadil. Velké množství lidů pak prostřelo své pláště na cestu. Jiní sekali ze stromu ratolesti a stlali je na cestu. Zástupy, které šly před ním i za ním, volali: Hosana synu Davidovu, požehnaný, který přichází ve jménu Páně, Hosana na výsostech. Jakmile vjel do Jeruzaléma, vzrušení zachvátilo celé město a lidé se ptali: kdo je to? Ze zástupu jim odpovídali: to je ten prorok Ježíš z galilejského Nazareta. Slyšeli jsme slovo Boží.